Kolik lidí by se mohlo ptát na otázku, jak mám natočit vlog? Jo, hodně lidí, opravdu hodně lidí. Ale... Otázka číslo jedna je... Jak natočit vlog? Ale získal jsem pár nápadů, opravdu jenom pár. Dobře, konkrétně je to jeden nápad. A ten nápad leží za mnou. Protože tady dole leží moje zelený plátno. Plátno. Dobře, takže tady za mnou leží moje zelený plátno. Plátno. Který já budu muset někam pověsit. Jenže nevím, jestli to pověsím sem za sebe, anebo sem takhle napravo, kde je moje okno. To ještě uvidím podle osvětlení. Každopádně doufám, že jsem osvětlený správně. Plátno. Tenhle vlog bude hrozný fail. To úplně na hovno. Je to všechno úplně na prd. Hop. Proč jsi už s míčem? Jo, tady jen z tomu by se dalo říkat první vlog. První vlog, protože je první. To znamená, sakra, pořád to svítí do očí. To znamená, už jsem se tam nepodíval, to znamená, že teď vlogy budou snad častější. Ale jenom snad. A kouká na mě kamera, který nemám stativ, takže je to jenom kamera, která tam prostě stojí. Takhle mě kouká, jo? Přesně takhle tady je ta kamera, jo? No a důvod, proč si natáče vlogy, je ten, že herní videa mě už prostě nebaví. Plátno. Tam nejsou herní videa, tam jenom ukazuju, jo? Představte si, tady herní video. Tady je herní video. Sakra. To není, to je jedno. Představte si tu herní video. Teď si představte mě. A tady si představte vlog. Vlog, jo? Herní video natočím. Mluvím si do kamery, já vlastně nemluvím ani do kamery, to je to nejhorší. Já prostě mluvím do nějaký brambory, která je tady. To je moje brambora. Au. No nic, nevadí. Tady si představte, že mluvím do té kamery, brambory, a mě to nebaví, popravdě. Je to taky netvořivý a moc se o to nezabavím. Takže proto budu dělat vlogy, nějaký téma? Ne, to byl boss, žádný téma nepotřebuju. Dobře, vlastně jediný, co teď potřebuji, je pověsit to debilní zasraný za mnou plátno. Plátno. A jakmile budu mít to plátno, tak budu moct natáčet ten vlog. Jo? Ne, to je blbost. Já nemůžu umřít. Tohle bude tolik střihu, já se s tím budu snát. Bože můj, bože. No, nevadí. Okej, můžu mluvit inteligentně. Takže, já potřebuju video, který už bude nějak tvořivý. A já s tím budu spokojený. Sousedům evidentně vadí to, že točím vlog. Sakra. Dobře, bude to ohromně ostříhání, ale abych to tak shrnul, nesvít mi do těch očí, ty vole. To je hrozný. Takže abych to tak shrnul. Takhle to chci, aby bylo první video, s kterým já budu úplně spokojený, jo? Spokojený znamená, že budu spokojený s tím, co vydám a jak to se stříhám. Protože já poslední dobou nejsem prostě s herníma videama moc spokojený. Víte, se mi vždycky bavilo skákat na postel. Sakra, něco jsem si našla. Už ani baseball neumím hrát. Každopádně teď přijde čas na to, abych pověsil tamhle to zelený plátno. Plátno. Nějak. Jestli přijde nějaká holka, že jsem právě řekl úplně stejnou větu jako Smusa, kdy roztrhnu prdel až klopatka. Samozřejmě. Takže prostě teď potřebuju pověsit to zelený plátno. Plátno. Který je tam někde vzadu. Proč to říkám pořád? Mám šátek. Tam nahoře je lustr. Já to chci jít, opravdu se mi chce. Mám to v hlavě, tady. Jdi pověsit zelený plátno. Nevadí. Tohle nikdo z vlogerů nesmí vidět, protože jak mě se na to podívá, tak... tak už si někam nepodívám. Každopádně je hrozně vtipný. Já jsem si myslel, že mám hrozně malý pokoj. Pokoj. Jenže můj pokoj je poměrně dost velký, protože prostě... Můžu jít sem? To je první roh. Tohle je druhý roh. Tohle je třetí roh. A tohle je čtvrtý roh. Jo? Ani ne tady? Ani je prostředek.
Sakra! Tohle je to debilní zelený plátno, který budu věšet. Tohle je jeden kus. A tohle je druhý kus. A tamhle, nahoře, je taková tyč, na kterou to asi pověsím. A nebo to přijde sem. Víte, co je na to už totálně na hovno? Tohle! Tady to! Tady to! Stín! Bože můj, zapadá slunce a já nemám dobrý osvětlení. Mám jenom tu lampičku, tamhle tu lampičku, tady ten počítač a slunce. Jenže to slunce zapadlo, takže já mám smůlu. Jsem úplně v háji. Je to úplně v prdeli. V prdeli! Takže to znamená, že za mnou celou dobu bude ten se debilní stín. Tak. Ale to zelený plátno pověsíme. To slunce mě fakt sere. Sere mě. A je po sluníčku. Pravdou je, že dlouho, ale opravdu dlouho, mi bude trvat natočit nějaký normální vlog. Protože sice jenom nejsem s tím moc žitej a můj face je ještě nepoznaný. Já jsem prakticky dítě. Úplně amatér. Totální idiot. Trotl. Debil. Proč nám saká pořád tu pistoli? Ne, ale už jenom to, že mám za sebou ten debilní stín, značí to, že nemůžu natočit pořádný vlog, ale chci. Takže se budu snažit, aby všechno bylo v pohodě a vy jste se u toho pořádně bavili i za cenu týhle debilní kvality. Jo? Jo, a tohle možná ještě budu potřebovat. Takže jdeme na to! Tady za mnou je to zelený plátno, který takhle tak vezmu. A potřebuji ho někam pověsit. Evidentně tam, anebo sem. Sakra, uhni. Ne, na druhou stranu. Uhni. Takhle to bylo moc fajn. OK. Jak vidíte, tak mě teď nevidíte. Tak. Sakra. Teď už mě vidíte. Jsem prostě ve vejškách. Jak pověsit plátno? Nejdřív ho musíte nějak přitáhnout k sobě. OK, budu muset jít dolů. Sakra. Moje tričko PewDiePie. Opatrně dáv na svůj postel. Takhle. Jo. Nějak tak. Vezmeme kladivo. Dáme kladivo. A šroubek, který vy nevidíte. Takže. Sakra. Co když se na něj dobře koukat? Jednoduše. Jak pověsit zelený plátno? To je naše otázka. Tak, jdeme vrtat. Dramatik. Sakra. Je? Ono to drží. Tak. A teď už jenom tohle. Dát. Sem. Sakra. Ale pavouk, ok, zelený plátno stojí, teď už jenom, tak, vypadá to úplně na hovno. Je to úplně na hovno. Teď se pokusíme zelený plátno, který momentálně se nachází tady, dát tam. Jak to uděláme? Blbě. Nejdřív musíme, sem. Ne, uděláme to asi úplně nahoru. Zkusíme tu dát až sem dozadu. Fuj, já jsem se žral v stěnu. To je v prdeli. Sakra. To jsem prostě nedá dát. To nejde, je to úplně v háji. By to měl teoreticky se zvládnout. Ale ono se to sem bude vejít. Ptáš se na sebe, potřebuji zelený plátno? Já na to seru. Co nasraj? Debilní tři šrouby. Ach jo, uklidnit se. Hlavně se uklidnit se. Kladivo. Já s tím kladivem někoho zabiju za toho. Proč to okno nemá debilní zatemnění? Sakra. Nepodařilo se mi pověsit zelený plátno. Všechno je v prdeli. Totálně všechno. A ještě k tomu už je večer a já už za prvý nemůžu točit. Za druhý ten stín debilní. Víte co, kašleme na to. Já...
Já to prostě nějak sestříhám, by to bylo hezký i bez toho debilního zeleného plátna, který mě tady neustále trolí. Hehe. Dobře, takže tenhle to video berte jako nějaký malý introduction k mé nové produkci. Nemám rád paneláky. Zároveň tohoto videa je potřeba říct, že to zelený plátno prostě těžko pověsím. Je to nesplnitelný, neudělatelný, je to nemožný. Můj pokoj na to není vždy způsobený, ale vlog je natočený kamerou. Myslím si, že by moje tvorba mohla určitě nabrat nějakých lepších obrátek, kdybych měl stativ, za prvý, pak bych měl nějaký osvětlení a nějaký místo, kde bych mohl točit, protože tady pokoj začíná, tady pokoj končí. Kolikrát jsem si už řekl, že budu natáčet vlogy? No, to bylo hodněkrát, no. Popravdě to bylo 3krát. Ale pravdou je, že teď už to myslím zcela vážně. A myslím to vážně tak, že prostě ve svý hlavě cítím, že bych měl se s tou tvorbou trošku někam jinam posunout. Nejlíp dopředu. Což teda tímhle s tím vlogem moc neukážu, protože na začátku jsem řekl, že pověsím plátno, který jsem nepověsil. Ale já jenom chci, abyste vy jako moji fanoušci věděli, že se něco chystá. Něco se chystá a bude to lepší. Chtěl bych si zítra vynahradit čas na nějaký tematický vlog. Tentokrát opravdu tematický. Takže na konci tohoto videa mi nezbývá nic jiného, než se vás zeptat na váš názor. A pokud se vám to líbilo, palec nahoru, pokud se vám to nelíbilo, tak si skočte z okna. Já vám tímto děkuji za sledování tohoto vlogu a těším se na vás u dalšího vlogu. A teď už jenom přijde velký five. Five! I came to drop bombs, I got more rhymes than the Bible's got songs.